Cedric Rantar na prvním videu. A dneska si zahrajeme Minecraft Dreamland. IP adresu máte dole v popisku. Hoďte tam like, odběr. Jsem tady, jak vidíte, nově přihl, jakože nově. Ještě jsem tady na tom nikdy serveru nebyl. Vidíte, že mám peníze 0, tvé hodnocení 0, odehráno 0 hodin. Tady někdo dával věci. A tak já se vezmu tady ten chain a armor. Využívá... Já ho vyhodil. Super. Já jsem ho chtěl nahodit. Zpátky. Tady mi dodává free věci. Děkuju. Ještě čin... Jo, to budou ty teplaky. Já mám trochu menší, jako trochu větší ping. Když se podívám, kolik mám ping, tak mám 20. Jo, ty teplaky jsou tady. A ej, to jsem nechtěl. Já se teda nasadím. Tady jsem si všiml, že jsou klíče. Hlasovací klíče a klíč Pegasus. Tak to bude asi tady box arena získá z World Party boxu. Pegasuse. Já mám Pegasus. Takže ej, když na to kliknu pravým. Jo, dobré. Já vám trochu tiším hru. 6 000 dolarů na začátek, pěkně. A teďka musím najít hlasovací klíče. Tady je Wood Party. Jo, hlasovací klíč. Schválně, co to bude? 64 XP lahviček, nebo... Ne, uhlí, 64 uhlí, dobré. To je dobré. No, trochu se to seká, je tady k 147 lidí. A tak uvidíme dneska, to bude kratší video. To je kdyby takové úvodní, určitě můžete jít dolů hodit odběr. A určitě můžete i sdílet. A já tady mám, co jsem dostal, ještě nic, ale chvilku. Tak, dobré. Já totiž hraju na tabletu, ale tady máte, dole budete mít odkaz na aplikaci, kterou dovolí vám hrát Java edici, tedy jak kdyby Java edici na mobilu nebo na tabletu, tedy je portál od normálního, ne, aha. Tak já se zpátky joinu. Je tady i OneBlock, jestli chcete, tak určitě můžeme i natočit. A já si vypnu chat. Nebo ne, nechám se zapít, ale tady mám teda ještě ten jeden hlasovací klíč. Schválně, co nám padne. Hlasovací meč, pěkně. 9 attack damage. Tak hnedka dobrý. Tak se ho dám místo toho Aeronového. Ej, to jsem nechtěl. Dám se na jedničku. Já si jenom zapnu F3 háčko. I co jsem zase vyhodil, nebo co je? Jo, já jsem se to dal do druhé ruky. Tak dám lomeno RTP. Dám asi klasický příroda, upravená příroda. Klasická příroda. Někde spouští, OK. Si někde určitě můžeme postavit barák. Co je hnedka, beru kaktus. Je tady jako pek. A tak. A to už jsem řekla.
A tak se... Hele, třeba. Já jsem vlastně, jak jsem ještě chystal to točení, tak tady někdo napsal nový obchod, tak se tam můžeme jít podívat. Lomeno res tp obchudek podtržítko tady nemám. Nemůžu najít tady podtržítko. Je podtržítko u podtržítko Thomase. Jo, mi to spadlo na vrchu. Docela pěknou resku to má. Tady má asi obchod, když to tak podívám. Jo, tady má obchod. Tak. Tady má nějaké uhlí, briky, postel. Obsidian. Jak se to jmenuje? Nevím, jak se to jmenuje. Blaze powder. Glass pane. Golden nugget. TNTčka. Obsidian. Postele. Stone brick. Charcoal. Coal. Nějaké saplingy. Tady je sugarcane. Arrow. Bohužel ten hráč už není na serveru, nevím vůbec, kdo to je. A tady nemá, tady má asi sklad. Já nevím, že se, ne, nemám oprávnění. Tady má taky ještě něco. Je tady má stěnu shulker boxu. Dobré, no. A vlastně, no, dobré. Tady má ještě nějaký baraky, tři. Tady ty má zavřené. Tady se podíváme. Tady má nějaký taky skladiště. Tady má asi vypíkárnu, jak to tak vidím. Nemůžu se to. Tady má asi farmu na Bohumil. Tady má co? Tady má celý čank vykopaný. Je to snad, promiňte, já jsem tady tak. Podíváme se dolů, nevím, jestli možná dobře. OK, tady má farmu na sugarcane. Nevím, můžu dám lomeno like Thomas, podívám se, jestli je na serveru. Nevím, tady nevím, co, proč má tady díru. Tady má teda asi farmu na kelp. Ne, to nechci vyhodit. Farmu na kelp to tady má. Tady má výtah na vrch a tady má co? Nevím. Tady nevím, co má za farmu. Tady to má vůbec stavěné. Zkusím se podívat, jestli to není tady někde na vrchu. Ne. Nevím. A tady. Tady má zeď. Nemá zeď. Jo, kaktus farma. A nevím, může mít tři bloky vysokou. Nebo tři patra vysokou kaktus farmu, nevím. Jo, vlastně tady nemám oprávnění. No, tak já půjdu si hledat někde base. Tady má čestu. Tady, když se podívám ještě přes okno. Tam má jenom crafting table a nic. No, tady má farmu. World party, co to bude? Já jsem dostal food party klíč. To je dobré. Jdem se otevřit. Nebo já si to budu nechávat na samotné videa. Ty party klíče. Já se jenom podívám. Jo, 9 minut. Jo, dobré. 9 minut natáčím, tak. No, ne. Já se podívám tady.
Já se jenom tady někde podívám. Terk je zničená base. Nevím, ale... Terk je taky něco zničeného. No nic, já si myslím, že pro dnešní díl by to stačilo a... Promiňte. Pro dnešní díl by to stačilo. Uvidíme se v dalším videu. Čus, dejte odběr a čus.